Dobrý večer. Dobrý večer. Tak nevím, jestli se máme pak představovat konferenci, aby to zvládl za nás. Každopádně, co je Art Up? Je to projekt, který si klade za cíl nějakým způsobem oživit a lépe propagovat kulturní život v Hradci, protože a trochu změnit to vnímání Hradce jako města, kde se nic neděje. My si myslíme, že se děje. Tady je náš tým, jsme dvě. Rádi bychom měli tým jako Jakub Stejskal nebo Manťáci, ale doufáme, přihlaste se, každý z vás, koho zajímá kultura v Hradci a navštěvuje offstreamové akce a chtěl by nějakým způsobem do tohoto projektu přispět. Tak tady se představuji já. K tomuhle bych řekla, že se v galerii pracuji již 15 let s takovou drobnější pauzou a snažím se do galerie dostat současné umění a moderní umění v takovém netradičnějším pojetí. Tohle je akce videomapping, což byla profesionálně odvedená akce. Teďkon vidíte můj projekt, na kterém pracuji mimo ArtUp. Je to mapa českého designu. Startujeme na Hiditu, aby jsme to mohli rozjet, takže jestli nás chcete podpořit, tak se na nás podívejte. Na tom pracuji s Kateřinou Novotnou z Brna a chceme pokrýt obchody s českým designem po celé republice. Tak teď se dostáváme k typické propagaci výborných akcí v Hradci. Tak nám se to líbí, jo? My tu nejsme za to, abychom to kritizovali, já takovéto nástěnky mám ráda, ale přeci jen nelze tím oslovit větší segment publika a proto jsme přišli s něčím jiným. A tohle je druhý extrém? Tohle je druhý extrém, kde se daří oslovit široký publikum, ale nejvíc to ocení důchodci a děti, takže my třeba v Hradci máme specialitu, že novoroční ohňostroj se letos koná ve 4 hodiny odpoledne. No, tak. A takhle to pak vypadá, ne, když se jdete podívat na výstavu nebo na něco trochu míň mainstreamového. Ono to ani třeba není mainstreamové, ono je to spíš takový způsob propagace, který osloví pouze dané cílové skupiny. Tak to je galerie moderního umění. A takhle to vypadá, když chce normální člověk jít na akci a on nechce si tam připadat jako blbec, bohužel je vždycky dostane do nějaké situace, kdy se cítí nějak jako generačně odčleněn. Každopádně nebojte se, jo? Výtvarnému umění nerozumí skoro nikdo a to ani kurátoři často, takže rozhodně nemůžete být za blbce, anebo váš názor je stejně správný. A často to jsou jenom předsudky, rozhodně vás z malých akcí nebude vyhánět někdo jako Bernard ze svého knihkupectví, což je knihkupec známý tím, že nesnáší prodávání a nákup knih. Tak, no, takže to je asi tak. Náš první nápad byl nějakým způsobem zlepšit tu informovanost a propagovat to umění magazínem, ve kterém by byly rozhovory se zajímavými lidmi, byly by tam fotografie z akcí a byl by velký prostor právě pro neúplně obvyklou propagaci. Bohužel na to nestačíme s naším týmem dvou lidí. A tak jsme se rozhodli udělat aspoň program, plakát, který najdete v foyer kina. Můžete si ho odnést a zdá se nám to i dobré, že najdete všechny akce na jednom místě, nemusíte listovat, můžete to pověsit na dveře od záchoda kamkoliv, co tam najdete. Jako typ redakce je mapa, kterou vydal Kontrapunkt a kterou můžete objevovat sochy z období normalizace po městě. Takovéto počiny budeme sledovat, budeme zveřejňovat, protože se nám líbí a jsme zvědaví, co o těch sochách kdo ví. Tak. Dál konkrétně v prosincovém čísle jsme se snažili vypíchnout i tvůrce, kteří jsou z Hradce Králové, jako je třeba Honza Tomek, který nás do startu podpořil i finančně, čehož si vážíme, protože kupoval zajíce v pytli. No, zajímají nás designéři samozřejmě. Taky v prosinci se můžeme těšit na akce, které jsou s určitým přesahem, kde se spojuje vizuální kultura s hudbou. My bychom chtěli, aby těch akcí bylo třeba víc a víc navštěvovaných a lépe propagovaných, tak snad to přispějeme tak. A v Hradci se taky můžeme pyšnit tím, že nás navštívil Petr Nikl a v labirintu divadla Drak teď až do února se můžeme podívat na dílo, který vytvořil díky svých mechanických švábů.
Jo, zatím je tam samo, ale tuším, že v brzké době přibydou i v rámci workshopu další díla. Tady je takový malý výpis toho, koho bychom chtěli v té mapě jako propagovat, jaká témata, jakým tématům bychom se chtěli věnovat. Bereme jakékoliv tipy, hlaste se nám, budeme rádi. A chtěli bychom to udělat zajímavé pro jak pro pořadatele, tak pro čtenáře. Tak. Víme, že tisková podoba není úplně samonosná a plánujeme webové stránky, které by měly vypadat takhle, protože možná víte, jak vypadají webové stránky Hradecké, Kultura Hradec, máte tam hokejové akce, spoustu reklám, my bychom chtěli udržet právě tu grafickou čistou podobu. Druhým snem je oživovat opuštěná místa, průmyslové objekty, prostory i v intravilánu Hradce Králové, jednodenními artapými akcemi, které by měly obnášet výstavu, koncert, divadlo, prostě takovou happening. Pokud vás zajímá, co dál se, co můžete navštívit v prosinci, tak už máme první číslo, který najdete v kavárně a u pokladny a v těchto a nejenom teda i v těchto místech snažíme se pokrýt i víc podniků, ale zatím teda distribuujeme pouze v Hradci. Každopádně podpořte nás, pojďte do toho s námi, hlaste se nám a hlavně teda navštěvujte i ty streamové akce a těšíme se o přestávce na vaše nápady, návrhy, přijďte za námi, budeme hrozně rádi. Děkujeme. Děkujeme.